pátek 28. července začalo na tenisových kurtech u koupaliště celostátní utkání dospělých. Zúčastnilo se přibližně 80 účastníků, což mělo za následek protažení turnaje až do úterních dopoledních hodin. Mimo to se zde sešly i opravdové tenisové špičky, které zvedly úroveň turnaje a bylo opravdu na co se dívat. V mužské dvouhře ve čtvrtfinále porazil Blažek Dostála 6-3, 2-6, 6-3. Jiroušek zdolal Matulu 6-4, 6-2. Kessel porazil Linka 6-3, 6-3. A Kočíp zvítězil nad Čupotem 6-4, 7-5. V semifinále Blažek zdolal Jirouška 2-6, 6-3, 6-2. Kessel porazil Kočíba 6-0, 6-3. Ve finále se tedy setkali Blažek s Kesslem. Kessel zvítězil v poměru 7-5, 6-4. Ve čtvrtfinále zvítězila dvojice Kessel-Šupol nad Brožem s Tučkem 6-1 a 6-2. Dvojice Pšenička-Kočí zvítězila nad dvojicí Hankovec-Rod 6-3, 6-7, 6-3. Kočíp s Dostálem porazili Podrouška s Matulou 6-2, 6-3. A Linek s Jirouškem podlehli Blažku a Hejzlarovi 6-3, 1-6, 0-6. V semifinále zdolala dvojice Pšenička Kočí, Kessla se Šupolem 6-3, 6-7, 6-3. Ve druhém semifinálovém utkání zvítězili Kočíp Dostál nad dvojicí Blažek Hejzlar 4-6, 6-0, 6-4. Ve finálovém utkání Kočíp a Dostál porazili dvojici Pšenička Kočí 3-6, 7-6, 6-3. Ve dvouhře žen se do semifinále probojovali Mačurová Jana, která zvítězila nad Sedmajerovou 6-2, 6-1. Pošmourná porazila Štěpánovou 6-2, 6-4. Šálková porazila Mačurovou Radku 6-2, 6-4. Bartuňková zvítězila nad Královou 6-3, 6-3. V semifinále Jana Mačurová porazila Pošmournou 6-1, 6-2. Šálková porazila Bartuňkovou 6-4, 6-2. Ve finálovém zápase zvítězila Mačurová nad Šálkovou 6-4, 6-3. Ve čtyřhře žen začínáme opět u čtvrtfinále. Sestry Mačurovy, Matějková Šochová 6-1, 6-0. Šnorová Flanderková zvítězili nad Helběchovou Skunešovou 6-1, 6-1. Šálková Štěpánová zvítězili nad Černou Skratochvílovou 6-4, 6-1. Bartuňková a Královová porazili Sedlmajerovou Srubišovou 6-1, 6-2. V semifinále sestry Mačurovy zdolali Šnorovou s Flanderkovou 6-2, 6-4. A Bartuňková s Královovou porazili Šálkovou se Štěpánovou 7-6, 6-4. Ve finálovém zápase zvítězila dvojice Jana Mačurová a Radka Mačurová nad dvojicí Bartuňková Králová 6-1, 6-4. A teď se podíváme na finanční odměny pro hráče. Ve dvouhře mužů vítěz dostal 1500 korun, finalista 700 korun, a semifinalisté 350 korun. Ve čtyřhře mužů odměna pro dvojici činila pro vítěze 800 korun, finalisty 340 korun a semifinalisty 170 korun. Ve dvouhře žen vítězka obdržela 640 korun, finalistka 300 korun a semifinalistky 150 korun. Ve čtyřhře žen dostala vítězná dvojice 340 korun, finálová dvojice 150 korun a semifinálová dvojice 70 korun. A na závěr ještě upozorňujeme, že na konci prázdnin, přesněji ve dnech 1. až 4. září tohoto roku, pořádá tenisový oddíl dělovýchovné jednoty Kaučuk Kralupy celostátní turnaj juniorů, takzvaný Junior Tour Kaučuk Kralupy. To je vše z tenisových kurtů.